Já si myslím, že být dobrým pekařem může být těžší, než být špatným senátorem. A záleží skutečně na tom, jestli to bude dělat ze srdce nebo ne. To tady platí. Je to řemeslo jako každé jiné. Myslíte si, že by se pan Štětina naučil balet stejně jako vy? No, můžeme to zkusit. Uvidíme, jak dobrý pedagog budu, jak ho budu umět přesvědčovat, jo? Na zmíněné barikádovně jsem vládí protancoval boty. Boty, no vidíte to, střevíce, že točit umí, rytmus má, takže má základní předpoklady a říká se, že je pouze 10% talentu a 90% dřiny, tak ono to vyjde potom asi ve finále taky, jo? A dá se srovnat politika s baletem nebo s tancem vůbec? Já si myslím... Tanec mezi vejci, říká. Ale já si myslím, že určitě v tom, že všechno se chce učit, všechno chce vytrvalost, všechno chce disciplínu a všechno chce to přesvědčení. Protože bez toho, když vy sám o tom nejste přesvědčen, tak nemůžete přesvědčit i ostatní. A vy jste přesvědčena? Já jsem přesvědčená. Já myslím, že máte velikou šanci. Já totiž mám rád nejenom krásné ženy, ale mám rád i moudré ženy. A ve vás to obojí je. A to je obrovská hřivna do voleb. Já vám moc děkuji. A musím říct, že já mám ráda optimistické lidi a jsem moc ráda, že vy taky takový jste a myslím, že se naladíme na stejnou notu. Proto bych strašně ráda po vás přebrala to žezlo, bylo by mi to velkou ctí.